Na již známém asfaltovém okruhu v městských lesích v Hradci Králové přibylo další odpočinkové místo s možností posilnit se při pobytu v krásné přírodě. Toto místo s názvem U Pytláka se nachází nedaleko Stříbrného rybníka u odbočky do Svinar. O provozu nás informoval majitel, pan Daniel Hnik, přímo na místě. Takže dobrý den. Máme otvírací dobu každý den od 10 do 7 hodin večer. Záleží na lidech, když jsou lidi, máme otevřeno i díl. Vzniklo to, dá se říct, skoro 2 roky zpátky jsme začali budovat, řešit papíry a takovéhle věci, prostě povolení, všecko. Otevřeli jsme letos na jaře 13. května. Zabýváme se jakoby rybama, udíme ryby, grillujeme ryby. Točíme pivo Bernard, 11. Myslím si, že se budeme snažit udělat všechno pro spokojený zákazníky. Ryby bereme z městských lesů přímo ze sádek z datlíku. Jsme v městských lesích, máme to, jakoby, když řeknu, jakoby u sebe. Spolupracujeme jakoby s nima, mají tam čerstvé ryby. Prodávají jakoby i oni, prodávají živý jakoby zabitý ryby jakoby každý čtvrtek. Nějakou spolupráci jakoby s nima. Jak je to náročné provozovat takovýhle stánek? No, časově to je jakoby hodně náročné. Člověk musí nakoupit, dojet sem, podívat se, jelikož mě tady uklidit sudy, prostě přivezou, všechno vyskládat, připravit ryby, dojet pro ryby, hodně náročné. Časově jako v tom týdnu to je hodně náročné. Jak dalece vám vyšli vstříc městské lesy, co se týče prostoru? Dá se říct, že jakoby prostor od nich byl daný, kde ten stánek jakoby by měl stát. My jsme šli jakoby do nějakého výběrového řízení jakoby na město. Co se týče jakoby městských lesů, tak nemůžu říct jediný mínus, prostě bez problémů všechno. Vždycky to je na domluvě prostě s lidmi. Spatřujete nějakou konkurenci ohledně bufetu u Vlka Zámek, který je nám národeštěci? Asi ne. Ne. Jsme na druhé straně lesa, na jednu stránku. Jsme přesně tak, dá se říct, že jsme přesně na půlce cyklostezky. Myslím si, že ne. Pan Mrázek dělá jakoby grillovaný kejty, tak nějak to bylo i vydaný. My se budeme starat jakoby o ryby. Děláme ryby prostě. Taková byla nějaká domluva, tenkrát nemu ne domluva, ale prostě jakoby moje taková vize, že prostě nebudu dělat žádný grillovaný věci, že prostě budu dělat jenom ryby a takovýhle. Co plánujete do budoucna? Nějaké vylepšení? No, přemýšlíme, jestli dostaneme nějaké povolení na nějaké zastřešení, protože se nám stává, že spousta lidí, že najednou se přiběhne nějaká bouřka nebo něco takového. Chceme tady postavit nějaké zastřešení, aby tady, když už teda utíkají, tak aby se měli kde schovat. Co vím z městských lesů, tak by tady mělo být workoutové hřiště, lesní tělocvična. Že je na to nějaká dotace prostě a chtějí to postavit sem, že to je zaprvé. Bude to na očích, nikdo by to tady neměl ničit, když to řeknu, měl by to sloužit lidem, sportovcům mladým a takovýhle, takže takovýhle ještě. Takže a lidi odcházejí spokojeně od vás určitě. Doufám, že jo. Já jsem teda taky ochutnal, mě to hrozně chutnalo, takže vám přeji, no a co vám daří, ať vám to skvětá, ať je spokojenost všech lidí, kteří tady kolem projedou a se sem rádi vracejí. Tak děkuju, to budu taky rád. Když se zeptám, proč se tady zastavujete? Protože máme žízeň. Má žízeň a točí se tady Bernard. A pivo je? Vynikající. Tak kluci, jak vám chutná? No tak, když je hezky, tak sem jezdím skoro každý den. Jsem jako Pytlákovi nebo? No u Pytláka se stavím podle oběda. Jaký mám oběd? Je. Když mám něco, na co se hodí pivo, tak se tady stavím.
tady líbí. A je to tady super, tady jsme tady dneska poprvé právě jsme vyjeli, to jo, paráda, to moc se nám to líbí. Dobrý den, my jsme klub Vojenské historie z Hradce Králové a děláme invazi v Grenadě, což je rok 1983, kdy americká vlastně výsadková pěchota zaútočila na ostrov při převratu. Teď jsme tady na vejletě a užíváme si krásy zdejšího lesa a byli jsme i na občerstvení, který je parádní. U pytláka. U pytláka, tak.